Ahoj, už jsme točili ranní rutinu, denní rutinu a tak hádat správně, přišel čas na večerní rutinu. Každý náš den je jiný, ale večery máme víceméně stejné. No a na to, jakou mám večerní rutinu s teď už třemi psy, se pojďte podívat se mnou. Pozdní odpoledne většinou patří procházce nebo tréninku a teď přes zimu, když se odpoledne brzo stmívá, začíná psům večer už poměrně brzo a já jsem ráda, když se vrátíme za světla. Podle toho, kolik aktivit jsme přes den dělali, zařazuji ještě krátký odpolední nebo večerní trénink. Do garáže jsem si k tomu pořídila takovéto skvělé pěnové pucle, aby to psům neklouzalo a netrénovali jsme na tvrdém povrchu. Během tréninku se buď to učíme něco nového, nebo procvičujeme triky, případně posilujeme a podobně. Většinou trénujeme asi kolem půl hodinky, no a jak vidíte, psiska to prostě milují. Potom přichází pro psy ta nejoblíbenější část dne a to je co jiného než jídlo. Krmím masem a to si z mrazáku vytahuji vždy ráno. Někdy se ale stane, že se nerozmrazí úplně. To je tak, když si rádi přispíte. A tak to řeším tak, že napustím umyvadlo horkou vodou a ještě nechám to maso půl hodiny povolit. Psi jí každý něco trošku jiného. Teo nemůže kuřecí a jako štěně potřebuje více kostí, Merlin nesní vepřové a Akim jako důchodce potřebuje více příloh. Merlinovi se zbíhají sliny a tohle je miska Akima, kde má kuře, mix vepře a krůty s vločkami a přidávám barv balancer. Tohle je miska Merlina, ten tam má kuře a kachnu a přidávám kelpu. No a tohle je miska od Tea, kde má kachní křídlo, vepře, krůtu a přidávám doplněk pro štěňata. Nakonec to všem ještě zakápnu lososovým olejem. Krmím je odděleně, aby si navzájem hned nelezli do misek. Sníst tohle je pro ně záležitost opravdu pár sekund, no a ta kontrola misek samozřejmě přijít musí. Tohle je každodenní klasika. Po jídle mají naordinováno odpočívání, takže po nich opravdu chci, aby alespoň hodinku fakt leželi a nic nedělali. Já mezi tím vyřizuji e-maily, zprávy a dělám další práci. Pak přichází čas na venčení. Většinou se po večeři opravdu dokonale a spolehlivě vyprázdní hlavně Teo. Tohle venčení je taková rychlovka, jdeme jenom na zahradu. Psi mají většinou chuť si hrát a nosí hračky, ale já už se snažím držet v klidu. Doma mám pak připravenou odměnu. Moc ráda používám tyhle snacky od značky Grant. Jsou to vlastně 100% přírodní sušené pamlsky, se kterými netrénuji, protože jsou to takové větší kousky. Je to taková naše rutinní odměna. Tentokrát tu mám hovězí vazovici a dále máme moc rádi třeba hovězí jícen, vepřové uši a kuřecí džerky. Co dělám teď každý den, je vysávání minimálně postele. No a když už jsem u toho, přiberu všechno okolo. Na podzim z těch psů ty chlupy lezou fakt extrémně. Na to přijde čas i na mou hygienu a večerní sprcha je takový ten můj večerní me time, takže si ji opravdu užívám a jsem tam dlouho. Dále to máme určitě podobné se spoustou z vás, takže ideální večer je za mě dobrá večeře, Netflix, konečně vypnout a nic neřešit.
kde je jídlo, tam nesmí chybět psy, ale máme takovou dohodu, že když jím, tak nahoru nesmí. Hned co dojím, jsou zpět, hlavně teda Teoš, to je milovník gaučů, postelí, polštářů číslo jedna. Akim s Merlinem většinou tak nějak střídají pelíšky a postel, případně si něco koušou, Akim už často spí. Když se chystáme jít spát, tak vytřepu peřiny a pozbírám věci od psů, protože na takové paroží šlápnout v noci fakt nechcete. Jelikož jsem noční sova, tak poslední venčení je v rozmezí půlnoci a dvou v noci. To už všichni psi spí, ale když otevřu dveře, tak samozřejmě běží ven. Je to rychlovka a pak už jdeme konečně opravdu spát. Akim spí nejčastěji v kleci, která je takové oblíbené útočiště všech psů. Uvnitř mají obří polštář z pelechu a přes klec je deka, aby tam měli příjemně přítmí i přes den. No a specialita Merlina je tohle, zalézt pěkně pod gauč a samozřejmě to od něj okoukal i nejmladší Teo. Takže pelíšky často zůstanou úplně nevyužité a tady jsou ti dva úplně nejspokojenější. Toto byla naše večerní rutina a pokud se vám video líbilo, budeme rádi, když dáte like a odběr na náš kanál. Moc vám děkujeme za podporu, za zhlédnutí a budeme se na vás těšit zase v dalším videu.